Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnes u nás přivítáme Lenku, Češku, která žije v Jihoafrické republice. Leni, vítej u nás. No, nazdar všichni vlastenci a v podstatě vlastenci, který bojují i za nás, za vlastence, který jsme daleko od vás, že... No. Od chvíle, kdy Nelson Mandela a Africký národní kongres převzali kontrolu nad Jihoafrickou republikou, bylo zlikvidováno více než 70 tisíc bílých obyvatel a bezpočet dalších oloupeno, znásilněno, mučeno. Černošská vláda má nyní pod kontrolou kdysi prosperující zemi, ve které řádí skupiny černošských gengů. Ani západním médiím, ani jihoafrické vládě to však nevadí. To je odvrácená tvář Jihoafrické republiky. Jak se žije v Jižní Africe? Jak tu lidé pracují? Jak se tu cítí bezpečně? A jak tu funguje stát, školy, nemocnice nebo policie? A co potraviny, elektřina nebo nechvalně proslulé slamy? O tom všem si v dnešním pořadu budeme povídat s Lenkou, která desítky let žije v Jihoafrické republice. Tak Leni, v úvodě nám pověz, co tě přivedlo zrovna do Jižní Afriky, jak jsi se tam dostala ze začátku? No tak to bych v podstatě přeskočila, protože to moc zajímavý není, no, můj nápad to ne, akorát řeknu, že to můj nápad nebyl, ale nakonec tady jsem zůstala a po vládě, že jo, kdy to převzal Mandela, tak můžu akorát říct, že jsem skočila z jednoho komunismu do druhého komunismu. Jo. Jak dlouho seš, Leni, v Jižní Africe? No, hodně dlouho, zrovna, že jo, jako zelenáč jsem sem přišla, že jo, zrovna v ten blbej čas, kdy, ale byla jsem jako svědkem, nebo jsem se mohla zapojit do poslední bílý election. Jo, voleb. Tak to byla poslední, kterou ty bílí lidi, v podstatě, kdy vládli bílí lidi. To znamená, že ode dnes už bílí lidé nemohou volit v Jižní Africe? Ne volit, ale běloši si prohráli jako mandát, nebo že vedli Jižní Afriku, že jo, že vládli Jižní Africe, jako poslední, že jo, dobrý prezident byl Botha, po něm přišel, toho v podstatě odstranili a nastrčili tam de Klerka, který otevřel cestu černochům a prostě tím pádem šlo všecko od desíti k pěti. Já, dalo by se říct o desíti pěti. No a já jsem teda byla svědkem a volila jsem, dokonce jsem volila pro ty bílí a to byla jejich v podstatě poslední šance jako těch bílejch, dobrých bílejch být ve vládě. Že? K té politice se za chvilku dostaneme, nyní se budeme věnovat spíše těm praktickým záležitostem ohledně života v Jižní Africe, rozdělíme to na takové dvě poloviny, řekněme, tento rozhovor. Ale chtěl bych se vrátit ještě k tobě, Leni, jaké byly tvé začátky při hledání práce v Jižní Africe? Jak bylo obtížné se tam vůbec uchytit? No, já jsem si připadala jako takovej dobrý Čech, který se nikdy nestratí, jo. Protože má dvě ruce a i když teda jazyk jsem neovládala, ten jsem se naučila naštěstí z televize a z novin a brala jsem si k tomu dictionary, takže jsem se rychle naučila anglicky, i když že angličtina, že? Tak jenže jsem byla ve městě, kde se mluvilo afrikáns, protože předtím tady byly dva úřední jazyky, afrikáns a English, a afrikáns to bylo pro ty bůry and afrikáns people, který ta afrikánština je, v podstatě někdo říkal, že je to flámština, takže je to kus holandštiny, kus němčiny. V jakém městě to bylo, kde se mluvilo anglicky a afrikánsky? Oni mluvili tady všude, ale jako v tom městě, kde já jsem byla. No to bylo v jakém? Je to 200 kilometrů od Johannesburgu a je to Northwest, teď to dali jako Northwest, jako mají rozdělený, teď tady mají Gauteng, teď to je Johannesburg, Pretoria,
Northwest, Free State, to jsou takovýhle ty provincie, provincie, a já jsem byla v té Northwest, tak to bylo asi 200 kilometrů od Johannesburgu. Jak tě brali Jihoafričané, protože ty jsi běloška, ale zároveň nejsi Afrikánka, jsi cizinka, přirovnávali tě třeba k Britům, kteří jsou dlouhé roky vystavováni brutálním útokům v Jižní Africe, k tomu se dostaneme později, ale jak tě Jihoafričané brali? Mě v podstatě si furt si mě pletli s Portugalcema, nevím proč, protože tady v tom, teda, ono je tady hodně Portugalců, a tak si mě spíš spletli s Portugalcema a s Jugoslávci. Když jsem jim, když mi někdo přišel, hele, my známe někoho, my tě můžeme dát dohromady tady s někým, kdo je z Česka taky. Tak jsem říkal, a jste si jistý? No, stoprocentní. Tak jsem říkal, prosím vás, tak mě řekněte jméno. A jak mě řekli jméno, tak jsem říkal, no tak buď je to Polák, nebo je to Jugoslávec. To já nějako no a byli jsme tam, kde jsme byli, takže já jsem byla ve městě, kde jsem teda jako Čech byla úplně sama. Problémy jsem neměla, protože jsem, já nevím, opravdu já jsem nějaký takovýhle velký problémy neměla. Tak jak se chováš k lidem, tak se lidi chovají tobě, že jo? A já jsem prostě, já nevím, no měla, možná jsem měla kliku, že mě teda jako neodsuzovali nebo to, ale jak jsem ti říkala, že jsem se zapojila do té poslední election, no tak já jsem neměla ani v práci, protože jak jsem říkal, prvně jsem začala v Kentucky Fried Chicken kuchyni, no a tam odsaď jsem odešla, protože jsem se na to nemohla dívat, jo, tam prostě černošky měli, jak máš utěrku, tak s tím utírali podlahu, s tím utírali stůl a s tím si utírali v podstatě, protože oni černoši hodně snifují tebe, šňupací tabák a takhle, teď jsem si vzpomněla. Čichací tabák. Tak má takový ten, že jo, i ženský. A vždycky chodili na záchod a pak zase přišli a s tím samým, s tou samou utěrkou si prostě utírali ty nosy, kterým po dlouhým šňupání, která jim i krváceli, že jo, no tak jsem jako, tak jsem si stěžovala manažerce, ta prostě nic nedělala, tak jsem říkala, ať mi zavolá vedení, no tak udělali schůzi toho vedení a tam jsem jim prostě řekla, co si myslím a tak mě říkali, že jako mě dali nějakou vyšší funkci, já jsem říkala, funkci si nechte, ale je to, tohle je unfair k těm customers, já jsem říkala, to se dá, udělej řádek od té doby, abych nevzala Kentucky do úst, takže nevím, co s tím udělali, ale já jsem odešla, no pak jsem si našla, asi za dva dny jsem měla další místo, takže já jsem s tím neměla zase takový problémy. Kentucky Fried Chicken v Jižní Africe je velmi výživný, tady až tam pojedeme někdo na dovolenou, tak určitě vyhledejme v Kentucky Fried Chicken. Ale ono je to asi všude, protože mi někdo říkal, že dělali v restauraci a že jim tam spadlo maso na zem, že jo? Jo. No tak to ty člení odtřeli normálně hadrem a udělal se steak. A teď v poslední době teda, co dělají, to bylo v novinách, že prostě, když vidějí bílýho zákazníka, no tak ty zase do kuchyně nevidíš, že jo? No tak buď tam plivnou do toho jídla, nebo tam dokonce měli mužské spermie na stejku, takže to je jako... To nebylo majonéza, já s tím zkušenosti nemám, protože já do takovýchhle prostě takeaway nebo restaurace nechodím. Jasně. Co si udělám doma, to mám pro šéfa, když uvařím, tak ví, co dostane taky. Akorát, že chce chicken licken, to jsou ty hot wings a tím to skončí, jinak on taky jako takeaway nebere. Česká jídla vařím portugalská. Aha. Naučila jsem se portugalský, protože můj šéf je Portugalec, tak jsem se musela naučit portugalský jídla, což taky není špatný, protože většinou vařej na víně a na pivě. No, tak to opravdu není špatný.
Co tě v prvních pár měsících na Jižní Africe zaskočilo nebo překvapilo, nějaké odlišnosti nebo neobvyklosti, co tě třeba utkvělo v hlavě, co je příkře odlišné od České republiky třeba, nebo na co si tak vzpomeneš, s čím jsi se zžívala v prvních měsících? Já nevím, já jsem to brala jako normálně, šla jsem do obchodu, nic v podstatě, akorát že jo, jak jsi říkal, k té politice se dostanem. Já nevím, v podstatě nic. Já jsem to brala jako hup, musíš si vydělat na živobytí, musíš si vydělat na byt, nikdo se s tebou, nikdo se mě neptal, máš, nemáš, prostě. Třeba bydlení v Jižní Africe je nákladné, nákladnější? Taky to není levný, to je jako o to, kolik máš, kolik si můžeš dovolit. Teď je to čím dál tím teda dražší. Černoši, ty to mají pochopitelně levnější, ty mají i levnější tarif na elektřinu, na vodu a ještě si to jako mezi sebou v těch jejich townshipech v podstatě si tu elektřinu a vodu kradou od svých vlastních sousedů, takže je to prima, jo. Takže jako by veselo tady je, že jo. My jsme tu zmínili, že, nebo možná nezmínili, to nevím, ale v Jižní Africe existuje oficiálně 11 úředních jazyků. Jaký jsi měl třeba problém s porozuměním, hovoří tam všichni anglicky? Teď to udělali, teď to je, že mluví teda anglicky. Jo. Je sice těch 11 oficiálních jazyků, co byl tak nějaký takový chytrej, který to vymyslel, no co si budem povídat, že jo? Jo. Protože to je Zulu, Zulu, Swane, no prostě to jsou těch 11, dva jsou, jeden je anglický, jeden je afrikáns a zbytek jsou černošský, takže ano. To má, oni v podstatě, když třeba jdou na úřad, tak jim to třeba pomůže, že jo, protože když třeba nějaký ten Ferda neumí žádný jazyk, tak to vyplácne třeba v té jeho řeči, ale taky kolikrát se nedomluví, hele, to zase vím, že třeba posloucháš někdy třeba, když seš nakoupit nebo venku, nebo to, tak posloucháš ty černý a oni se prostě nemůžou domluvit, jo, nebo jde k prodavačce, tam se prostě s ní s tou jeho černoštinou nedomluví. To je vtipné. Takže rukama, nohama pak, jo. A jaká je vůbec angličtina v Jižní Africe? Je obtížně srozumitelná, než si člověk zvykne? Mísí se tam hodně slov třeba z afrikánštiny? No to ne, to jsem spíš měla já, že když jsem třeba mluvila, že jo, tak jsem půlku věty řekla anglicky v tom, že jo, v tom afrikánském městě. No a pak jsem půlku řekla v afrikáns, jo, a jenže oni byli hrozně, hrozně rádi, že jsem se snažila taky mluvit afrikáns, jo. To bylo perfektní, já jsem problém s tímhle neměla, to v podstatě, když jsem třeba dala dohromady nějakou větu, ach, normální věci si uměl říct, že jo, protože se pochytil jako dobrý den, nashledanou. Zkus nás pozdravit třeba v afrikánštině, říct třeba ahoj, jak se máš v afrikánštině. Kuje more, je good morning, kuje dach, máš dobrý den, uchandet, jak se vede, že jo. No, prostě mluvit ani nebudu. Tak kvěk more, to mě připadalo spíš jako cikánština možná. No, spíš to je němčina. Je to very close němčině. Jako guten Tag máš německy, že jo. A kuje dach máš afrikáns. Hodně věcí je tady close, akorát oni, že Němci třeba řeknou my G, jako G vyslovujou, guten Tag, a the Afrikaans, ty mají H, je dach. Jo, tak to je trošku ta holandština, že? Je hodně, oni říkali, že je to z flámštiny a je to v podstatě němčina s tou holandštinou a dohromady. Jací jsou jeho Afričané lidé, úspěchaní, hektičtí, nebo se snaží co nejvíce využít svůj volný čas, nebo jak by se charakterizovala lidi v Jižní Africe? Jací jsou? Některý jsou, každý jsou jiný. Takový flákači. Akorát lituju ty, které
který musí jezdit do práce třeba hodinu, protože tady jako ta traffic je hrozná. To je ty dálnice, to je prostě o nervy. Já když musím teda někdy na tu dálnici, tak je mi z toho špatně, protože to jedeš jako šup, jako centimetr po centimetru, jo. Takže je to hrozný. Že můžeme být rádi ještě za naší D1. Když tu, dalo by se říct, pracovní, že jo, hodiny, ty vytížený hodiny, no tak to je prostě, to je nazvali to, kde to normálně jedeš třeba 10 kilometrů, který bys jel třeba za 10 minut, no tak trvají třeba skoro hodinu. Jo. To je takový peak hours. Jaká je příroda třeba v jižní Africe, například klima, podnebí, jaká roční období se tam střídají počasí? No teď tady máme zimu, přecházíme k jaru, že jo, zima, ano. Jaro, no přecházíme trochu na jaro, ale tak je to v určitých částech jižní Afriky, to počasí je jiný, třeba v Cape Town, pokud seš vejš, tak je zima, my tady, že jo, moc sněhu nezažijem, jako hodně zimy taky ne, ale pršno tady je občas a to je většinou ráno a večer, přes den, když svítí sluníčko, jak je horko, jako dneska třeba svítí sluníčko, jak je horko. Je to výkyv, ráno máš zimu a přes den máš horko, takže ale třeba Kokstad, to je tam takhle daleko, tak tam třeba mají hodněkrát i sníh, že jo. My jsme tady, já jsem tady zažila snad dvakrát za tu dobu trochu sněhu. Jednou tady v Johannesburg a jednou v tom městě, kde já jsem byla, v Klagsdorpu. Takže jinak, ale nic moc. Ale my tady nepoužíváme topení. Když teda lidi používají, když si neudělají kamna na uhlí a na dříví, tak většinou používají topení jako, víš, jako my máme ty, jako my jsme měli ústřední topení. Ano, centrální vytápění. Tak oni, že jo, tak to není, že to mají dálkový, ale normálně si je koupíš ty olejový vítr. Nafta, ano. Normálně buď máš 4 žebra nebo 6, podle toho, kolik jich chceš, jo. A v podstatě se to dá, je to přes elektriku a jako se to hřejvá, vevnitř je olej, no tak já nevím, tak to takhle existuje. Jenže moc to tady, my teda tady v baráku to vůbec jako. Takže radši svetr než topení. No, jo, sedneš třeba, tak si vemeš na sebe, jo, bundu nebo blank deku, že jo, jak si řekl. Jasně. Takže moc to tady u nás, moc to tady, no já, jak jsem říkal, já to vůbec nepoužívám, no a jinak ty děti tady od šéfa nebo šéf, ty si vemou blanket a sedí u televize a je to fajn. Kdybys měla doporučit návštěvu jižní Afriky, jaké město by si vyhodnotila, protože Johannesburg, zejména centrum, je vylidněné, opuštěné, zdevastované, prý nahání strach podle některých výpovědí. Vedlejší Pretorie, zvaná Zahradní město, je prý o cosi malebnější, řada rozkvetlých parků, ale nejnavštěvovanější je prý Kapské město, Stolová hora nebo čtvrť Bokáp, i když tam je prý poměrně vysoký výskyt pouliční kriminality. Co by si doporučila ty? Kde jsou asi nejlepší podmínky pro život v jižní Africe? Já jsem toho moc, můžu ti říct, že jsem toho moc nesjezdila. Takže, ale každý kousek, že jo, země, i třeba u nás máme hezký, když máš čas, tak projdi všecko, ale že jo, když seš městský typ, tak si jdi, jak jsi říkal, do Pretorie nebo v Johannesburgu je to víc jako na ty party a na takovýhle ty, že jo, noční kluby. Jo. V Pretorii to je, tam je, Pretorie je v podstatě dneska, tam jsou skoro všechny ambasády, takže když potřebuješ něco vyřídit, i česká ambasáda, v podstatě česká ambasáda je přes ulici od německé ambasády, takže
jako tam je to hezčí, protože to zase není tak zdevastovaný, jak zdevastovali Johannesburg. Ano. Ale Cape Town vypadá, že když to takhle vidíš na obrázcích, tak asi je ten nejhezčí, protože tam mají i, jak oni tomu říkají, garden roots, jako zahradní růže. Mají ty stezky, kde teda to mají, jo, kde pro turisty a tak, takže tam je to hezký prej. No, já jsem tam nebyla. A ty jsi aktuálně kde tady? Tady mají a Kimberly tam mají, tam je v podstatě velká díra. Uh-huh. No a to je, já nevím, proč to tam je zvláštní a je to velká díra, no, tak do ní nespadni, že jo. Tak se do toho díváš takhle z vejšky. A ty jsi aktuálně kde, Leni? V jakém městě tady? Já jsem teďko momentálně patří to pod Johannesburg. Ale je to asi čtvrt hodiny od centra, uh-huh. Ale je to asi 12 kilometrů od letiště. Dneska už to není Jansmus, dneska už to zase přejmenovali na Oliver Tambo. Jo. Víš, jako my jsme si vzpomněli s Havlem, tak tady zase to dali na toho, tomu Oliver Tambo. Jasně. A přitom to předtím bylo Johannesburg International. Komu to vadilo, nevím. Komu vadil Ruzin, to taky nevím. To je klasika, jako u nás. Zlína Gottwaldov. No a navíc teď i na Madejře už nemáš Funchal jako letiště. Teď už je to Cristiano Ronaldo. Tak aby jsme se jako... Takže to vidíš. Všade to všechno mění. Ano, k tomu přejmenování se potom ještě také dostaneme. To bude docela zajímavá kapitola našeho rozhovoru. Ale prý jsou ve městech v Jižní Africe běžné robustní ploty pod elektřinou, alarmové systémy a non-stop hlídací služby, agentury. Je to tak, nebo jde o opatření jen u pár objektů, řekněme, těch nejbohatších vrstev? Ne, je to pravda. To, podle toho, kdo si to udělá, ale náš šéf v podstatě, ten si nic neděje, akorát tady máme jako kolem a ta zeď není vysoká, takže tam je akorát nahoře elektřinový drát. Uhum. Ale když ho budou chtít přestřihnout, jak ho přestřihnou, že jo. Dveře taky, že jo, i když přes den jsem doma, tak mi každý říká, zavírej ty dveře, no já je nezavírám, že jo. Ale to je, že jo, protože máš, napřed by ti museli projít přes velký železný vrata. Jo. Tak to, než by přelezli, no ten malinký tadyhle, ale hele, když ti mají vlít do toho baráku nebo do těch bytů, no tak se ti tam stejně dostanou, jestli chceš nebo nechceš. Teď zrovna minulý týden jsem četla, že v nějakým takovým Počestřumu, což je asi 150 kilometrů od Johannesburgu. Uh-huh. Černoši v podstatě dva nebo tři mladí černí přepadli 74-letou paní a 75-letýho pána, slíkli je do naha, polili je horkou vodou s olejem, kde dali teda olej, že jo, tak a vymáhali peníze, no chudáci tyhle lidi, naštěstí to přežili, pán byl bodnutý i teda do ruky, pán je na tom o trošku hůř než paní, vymáhali peníze, no chudáci tyhle lidi ani nemají peníze na privátní hospital, nemocnici, takže v podstatě jsou ve státní nemocnici, což teda dobrý jaký není, že jo. To znamená, že třeba v tvém okolí nějaká vloupačka navzdory těmto bezpečnostním prvkům opatřením se nestala? Je tady furt. Tady máme, když jedeš jako do objektu, protože to je v podstatě, jak bych to řekla, je to velký objekt, kde jsou teda baráky, že jo.
každý má teda svůj barák, jak bych ti to řekla. Tak když oplocený, že jo, každý má oplocený barák, že jo, ale je jich hodně a pak to takže a dole, než teda dojedeš po silnice veliká, že jo, dlouhá, tak když tak tam je security, tak jsou tam, tak je tam nějaký ten dart, hlídač, takže je tam hlídač, no, který teda ti zvedne závoru, nebo, že jo, a stejně tady vloupačky jsou. Lidi tady mají, že jo, alarmy a stejně to nechneš, stejně se ti tam vloupají. Většinou se vloupávají třeba ve 3 hodiny ráno, ve 2, ve 3 hodiny ráno. Teď už se vůbec jako nežinírujou a přepadnou tě přes den. Jo. My jsme to tady zažili taky. Co třeba nechválně proslulé slamy, které se objevují tu a tam při nějaké reportáži z Jižní Afriky v kontrastu s luxusními čtvrtěmi ve městech. Kdo ty slamy obývá? To většinou, oni tomu říkají snad townshipy, černý townshipy. No, ale to jejich Soveto, to je krásný, že jo. Ale takový ty, jak myslíš, takový ty třeba chudší, že jo, by se dalo říct. Tak to jsou většinou, já bych je přirovná k těm našim uprchlíkům, dalo by se říct, protože většinou jsou to ze Zimbabwe, z Nigérie, z Angoly. Takže to nejsou jeho, jo, kteří jsou tady nelegálně, takže jsou illegal aliens, jo, tak tady to je taky. No, takže jsem, jo, a postaví si vemou kus zinku nebo něco, takový ty chatrče, že jo. No a pak, že jo, pak co je, pak kradou, pak zabíjej, no a máme to stejný, on je to, že jo, my to máme u nás taky, takže... Takže v podstatě s tím uprchlictvím příliš nepolepšili, protože uprchli ze Zimbabwe nebo z Nigérie, ale postavili si slám a bydlí v podstatě pod zinkovými střechami. Oni zase vymáhají, že jo, na státu. Dávky, ano. Žulty, anebo potom už zase někde ukradnou cihly, takže si to zase tam postavějí podle sebe, jak jsem ti říkala, elektřinu si kradou navzájem, jo, takže... Ale zase musím říct, že zase oni třeba hodně z tý Zimbabwe, z ty lidi, hodně jich jako dělá. No, jak dělá, to už je jedno, jako, že dělají pomalu, nebo se flákají, nebo že na jednu díru, vykopat jednu díru, tam máš 5 inženýrů, který 4 stojí a jeden kope, jo, no tak to už je vedlejší, že jo, ale jako zase oni se snaží si něco vydělat, protože to posílají domů, protože to posílají většinou ty děti, hodně rodin nechávají děti u svých rodičů, že jo, a posílají jim peníze na školy a na živobytí tam v Zimbabwe. A když jsou potom děti větší a oni ty lidi mají stabilní práci, no tak si je přivedou sem, že jo. Totiž ty jsi zmínila to Zimbabwe, to je poměrně zajímavé, protože ten problém černochů, bělochů už se tam datuje poměrně drahnou dobu, řekněme přes 15 let. 6. dubna 2000 například zimbabská vláda schválila ústavní dodatek k zákonu o vlastnictví půdy, který bez jakýchkoliv kompenzací umožnil zimbabskému prezidentovi Robertu Mugabemu zabavit všechny nebo kteroukoliv farmu bílých obyvatel pouhým prohlášením o vyvlastnění. To šlo velice snadno tehdy, protože v tehdejším parlamentu měla Mugabeho vládní strana Africký národní svaz. V Jižní Africe je to Africký národní kongres, tady v Zimbabwe je to Africký národní svaz. Zimbabwe, vlastenecká fronta, 147 ze 150 křesel, to byla ta Mugabeho kampaň proti bílým farmářům tehdy, protože tehdy byly parlamentní volby 24. a 25. června roku 2000, protože se Mugabe obával, že by se od roku 1980, od kterého v podstatě v Zimbabwe on vládl, tak by mohl poprvé ztratit většinu v parlamentu a proto tam v podstatě vyjel s touto primitivní kampaní, která ho vynesla potom na křeslo prezidenta nebo premiéra.
teda prezidenta Zimbabwe, se trval tam až do dnes. To znamená, v tom Zimbabwe se tam jedná o předvoj jakýsi, který teď panuje v Jihoafrické republice, řekněme, z pozice Jacoba Zumy, prezidenta. Je to stejný, hele. Ono, tam to opravdu můžu říct, že ze zpráv i od lidí, který se zase ze Zimbabwe, ty bílí se přistěhovali sem, když je tam nevyvraždili, jo. Tak jo, teď dlouhou dobu si tady o to pokoušeli, že jo, ta vláda Jižní Afriky, o to samý, co Zimbabwe, ten Mugabe, a teď do toho klepe Zuma víc a víc, že jo, teď si dupe víc a víc, a tím, že v podstatě to už začalo to vyvražďování těch bílejch farmářů, to bylo na základě i těch to vyvražďování farmářů v Zimbabwe. Takže oni v tom, ale to taky třeba, i když si vzpomínám, že snad se sem přistěhoval Angličan, myslím, že to bylo do Cape Town, koupil si farmu a za pár dní ho zavraždili, že jo, tak ten neměl vůbec nic společného s ničím, jako teď třeba, že jo, jako vy jste nám tu půdu vzali, že jo, teď si vymýšlej, že jim ty bílí tu půdu vzali, no jenže většinou si to odkupovali, že jo, od těch původních Zulu, kde ano, teda ano. Ta historie začala s těma Zulu a většinou to vykoupili a co nebylo, co leželo ladem, tak to v podstatě zúrodnili, že jo. Přišli, kde byly kameny a udělali z toho farmu, že jo. Ty bůrové. Já bych se chtěl ještě vrátit Leni k nemocnicím v Jižní Africe, než tady se přímo přikloníme k té politice. Abychom upřesnili ty souvislosti, tak jsme tu ocitovali něco ze Zimbabwe, ale pokud se vrátíme tady k Jižní Africe ještě, jak tam fungují nemocnice a celkově zdravotnictví? Zajímalo by mě, zda je bezplatné jednak a v jakém rozsahu a kvalitě ho mohou lidé využívat? No, je to čím dál tím horší v těch státních nemocnicích. Já nevím, jak s černochama teda nakládají líp než s bílejma, že jo? V těch státních nemocnicích doktoři většinou jsou tam hodně tam být těch bílejch doktorů, no jinak většinou si lidi platí, připlácej jako privátní pojištění, ano. Takže mají, můžou jít, ale taky, hele, jde podle toho, na jakýho doktora kápne, že jo, může to být privátní, který dostane peníze, je to takový doktor, že bys nejradši utek. Ty máš nějakou osobní zkušenost s doktory v Jižní Africe? Z dřívějška, no já moc k doktoru nechodím. Když už musím, tak jdu, že jo. Jasně. Ale když jsem byla pokousaná pod psů, tak jsem akorát, no, pokousaná, to jsem si udělala taky blbec sama, protože se psy rvali, náš pes se sousedním, a tak, abych je odtrhala, tak jsem prostě, jsem mu chtěla tu tlamu odevřít, že jo. No, tak mě trošičku pokousal, ale bylo to fajn. Nic moc. Takže to bylo jako, já nevím, no, záleží opravdu na tom, na koho kápneš. Většinou lidi mají, co jsou tady dlouho, že jo, nebo co jsou, tak mají vlastní, tak jdou k jednomu doktoru, že jo. No, pak teda v těch nemocnicích, já nevím, asi je to. Já říkám, já jsem moc doktory nepotřebovala za plepámbu, a když jsem akorát zubaře, když jsem šla k zubaři, tak to bylo fajn. Tak byl hodný zubař a byl to dokonce, myslím, myslím, že to byl Polák nebo něco, nebyl to teda Jihoafričan. Co se týče elektřiny, kterou si tu zmínila, že si mnohé, řekněme, komunity kradou mezi sebou, v jaké cenové výši se tam pohybuje elektřina? Já, hele, to ti neřeknu, protože to nevím, že se to strhává rovnou, šéfovi to strhává rovnou, jako my jsme měli inkaso, že jo, tak mu to jde z bankovního toho debit ODS, ale vím, že teda jako je dokázáno, že černoši platí míň než teda běloši, že jo, takže to dávají bělochům na triko, aby teda platili i vodu víc, takže...
Akorát snad, když si necháš udělat, já nevím, jak to je, ale teď si nechávají udělat jako samostatní hodiny, který si jako koupíš si třeba za 50 randů, si koupíš tiket, ten si dáš do těch hodin. No a když ho vypotřebuješ, tak si musíš koupit novej, že jo? Je takhle. A dát jako předplatní hodiny, nebo jak oni tomu tady říkají. Aha, takže tam jako i předplácí elektřina, to je zajímavé. V podstatě jo, si koupíš a jeden jako tak má třeba na 10 kWh. No, takže že jako si to neodčítá, že nemáš jako ty hodiny, ty který, na který my jsme i zvyklí, že jo, odčítají ty hodiny, tohle to teda taky. No, ale ukazuje ti to, kolik ještě elektřiny jako má na ten předplatný tiket. Takže tam kupuješ v podstatě kilowatt hodiny, řekněme. Jo, kupuješ nějaký ty podle toho, kolik peněz si tam dáš, a tak víš, že spotřebuješ za měsíc, že spotřebuješ 200, za 200 randů tu elektriku, no tak si koupíš tiket za 200 randů a pak ti to ukazuje, kolik ještě máš. Jasně, a to ti potom přejde do dalšího měsíce, doufejme, že pokud to nevyčerpáš. To snad mám takový dojem, že to je stejný tarif, to by měl být. Tak, půjdeme dál. Co firmy nabízející internetové připojení? Je to kvalitní a stabilní internet, nebo dochází často k výpadkům a ke zpomalování internetu? Jak to je v Jižní Africe? My teda jedeme na mWeb a je to OK. Ale ono zase, ty třeba další internetový připojení, nebo to záleží na lidech, když to chtějí mít jako rychlejší. My to máme přes Telkom, ale je to mWeb, takže my si nestěžujeme. Ano. Když to nejde, tak to nejde. No, ten prostě, Skype hovor, který máme, tak to nedržíme. Tak jako kdyby si měl třeba business, že jo, tak to jako na to potřebuješ, jako to potřebuješ větší kvalitu, než my třeba tady doma. Kvalitnější, stabilnější. To znamená, ten Skype hovor, který vedeme, tak drží přes hodinu, no přes dvě hodiny, tak je to celkem v pohodě. Jak máš, že jo, když máš třeba, my máme, myslím, tenhle ten je uncut, co je, že to máš bez limitu. Co mobilní telefony a pokrytí signálem? Je to dostatečné v tak rozsáhlé zemi jako Jižní Afrika? Podle toho taky, která company to je. Většinou Vodacom je hrozný. To je hrozný. Někdo má, je to taky podle toho, kde seš, že jo? Který části seš, protože někdy ti tam jde MTN, někdy ti tam jde líp Vodacom, který mě teda třeba tady nešel moc, takže ono je to taky podle toho, který oblasti seš a kde oni mají, kde v podstatě, který tyhle ty firmy mají ty jejich věže, že jo, který vysílají ty signály. Takže... Jaká je třeba nabídka potravin v supermarketech a v obchodech v Jižní Africe, takové ty běžné položky denní spotřeby a vůbec, co jeho Afričané rádi konzumují, rádi jedí, jaké pokrmy mají rádi? Teď, když si to vememe, tak většinou, když to vemu i třeba ty bílí, že jo, takže dámy jsou velice líné, takže když jdou do obchodu, tak vidíš většinou, že čapnou ty hotový jídla, které už doma prdnou do mikrovlnky a je hotovo, že jo. Ale jiná třeba hodně konzumují maso, že jo, a speciálně třeba ty, když je sport, když je třeba rugby, no tak si dělají ten braj a že jo, sejdou se lidi dohromady, takže hodně masa. Jo, maso tady jedí hodně, kterýkoliv, že jo, mají tady taky wurst, jako busty, jako my jsme měli, jenže oni si to dělají, že jo, mají takový, je to odlišný, říkají tomu borewurst a je to takový, jak bych ti to řekla, no, jako dlouhej busta, který oni si to dávají, že jo, který dávají na ten braj a je to taky dobrý, že jo. Jaká je třeba doprava v Jižní Africe? Co třeba příměstská vlaková doprava? Fungují ve městech nějaké pravidelné linky, jízdní řády? Já teda taky je nepoužívám, ale vím, že vlaky jsou tady, teď dokonce udělali ten Gauteng, jako ten nějakou jakoby vlak, který jako rychlovlak spojil pár měst dohromady, že jo? Ale taky to nebylo dobrý,
jako na to, jak bych to řekla, na to využití to bylo dobrý, ale na rychlost a to bylo všecko v pořádku, akorát, že se tam hodně přepadávalo. Dokonce zavraždili i snad toho vlak vedoucího. No tak to taky nebylo dobrý, ale jinak většinou mají tady taky nějakou tu autobusový spojení, ale většinou jako Černoši jezdějí, mají taxiky jako dodávky, jako nejsou to malý taxiky, ale je to jako menší dodávka, do kterého se vejde asi 12 nebo 15 lidí. Aha, to musí říkat ty sběrné taxiky, že? No, tak to jako oni mají a dokonce si ukazují, když teda někdo chce, že jo, tak si ukazují jako prstem 1, 2, 3 a to už vědí, kterým směrem teda kdo chce jet, že jo. No teď jsem viděla i v podstatě několik bílejch lidí, že teda s nima musí jet, protože nemají vlastní dopravu, že jo. Ale většinou tady lidi jezdí autama. I když je to třeba jedna osoba, tak jede autem, že jo. Jihoafrická republika je protkaná silnicemi o délce cca 73,5 tisíce kilometrů, čerpací stanice, opravny, pneuservisy i náhradní díly jsou na každém rohu. Jak je to s jízdou autem? Prý se doporučuje držet se hlavních tahů, mít auto během jízdy zamčené, to u nás konec konců také, a okna stažená maximálně do poloviny. Nejsou to přehnaná opatření? No, nejsou to přehnaná opatření, je to fakt, protože nevíš, kdo na tebe jako vyskočí my jsme říkali spangejtu, že jo, když na tebe ze strany někdo vyskočí. Já, když jedu, tak se držím spíš ke středu, že jo, jenže jako vždycky, jako já jsem už známý rebel, že jo, takže si vůbec nezavírám dveře. Okýnka ty teda moc nestahuju, protože když to fouká, tak mě pak bolí hlava, jo. Takže to ne, ale okna mám zavřený, ale jako nezamykám dveře. To jako vím, že je to chyba, ale já to prostě nezamykám, ale držím se ve středu, když jedu třeba, když už je tma, i když třeba v zimě třeba v 6 hodin tma, tak moc nezastavuju. Když je třeba stopka, tak přibrzdím, kouknu se, kde kdo je, projedu stopku a akorát na červený prostě nevyhazuju rychlost, jo, nebo jako mám furt nohu na plynu a koukám se, kde kdo je a pak teda, když vidím, že se nějaký takový ten černý bumelár potácí, tak odjedu i na červenou, když tam nikdo není, jo. Takže posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio. Dnešním cyklu Hovory u Klávosnice vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu Lenka, která desítky let žije v Jižní Africe, v Jihoafrické republice. Právě o ní si povídáme, o ní budeme pokračovat i po písničce, kterou právě teď zahrajeme a za 3-4 minuty se to vrátíme k vám a budeme rozebídat kolonialismus, přejmenovávání, apartheid, no a podíváme se také na útoky černožských gangů a vyvražďování bílých farmářů, což je prakticky na denním pořádku Jihoafrické republiky. Ta situace je tam velmi výbušná a atmosféra je tam velmi hustá. Hezký večer. Tak, písnička nám právě dohrává, takže nás máte opět zpátky. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači CS a v dnešním cyklu pořadu Hovory u Klábosnice je naším dnešním hostem Lenka, která desítky let žije v Jihoafrické republice. Lenko, vítej u nás. Já zdravím všechny taky. Jihoafrická republika se poměrně zajímavě vyrovnává s obdobím kolonialismu. Blízký spolupracovník jihoafrického prezidenta Jacoba Zumy, ministr kultury Natim Tetva, přišel s návrhem na přejmenování Jihoafrické republiky. Jemu prý vadí, že název státu prý odráží pouze koloniální minulost a že v podstatě jenom vymezuje zeměpisnou polohu. A tak slíbil, že bude ve straně Africký národní kongres lobovat za tuto změnu. Určitě tohle není podstatná věc, která by běžné obyvatele Jižní Afriky trápila s jejich každodenními starostmi, ale jak jeho Afričané vnímají svou národní identitu s určitým odkazem na doby kolonialismu? Jak na tuto historickou etapu vzpomínají na kolonialismus područí Britů v podstatě? Ty černí se
je nemají rádi, jenže tam do toho zamotávají i ty bůry, i ty Afrikánce, že jo. Aha, jenže ty Afrikánci v podstatě, že jo, ty nebyli kolonizátoři, ty v podstatě to tady, ty přijeli, připluli taky, jenže jim to tady zvelebili, že jo. To si trochu si to pletu, ale oni prostě bílej a je jim to jedno, co seš, to můžeš být jako třeba vědi prdlačku, jestli jsem Čech nebo co jsem, prostě jsem bílá a musím být bohatá, i když máš, my jsme říkali holej zadek, že jo, no tak pro ně seš bohatý. A navíc si pamatuju, že mě ten jeden černý tady řekl, no to jsem neviděl, jestli se mám smát nebo brečet, tak jeden inženýr mě řekl, že my jsme bílí, protože my jsme se narodili pod stromem a oni jsou černí, protože se narodili, nemohli být pod stromem, ale byli jako se narodili jako na poli, že jo, dalo by se říct. Ty to byl inženýr, jo. Ve stínu, jako my jsme se narodili ve stínu. Jo, a oni na slunce, pod těma. No, tak, no není to, to byl teda inženýr, tak se nevěděl, jestli se mám smát nebo brečet. Tak mě tam povídala, že tak jsem mu říkala, že jako si to jako, že šláp vedle a že teda ne každý bílej je bohatý, jo, že teda oni vidějí akorát, že ty bílí mají baráky a nevím co všecko. No. Já jsem říkala, ale jestli by dělal taky od rána do večera, většinou ty Portugalci, že jo, začnou ráno a skončí třeba v 11 hodin večer. Mm. Jestli on by byl ochotnej teda celý den takhle pracovat. No to teda opravdu ne. Já jsem říkala, no tak přemýšlej. No ale řekni mu, ať přemýšlí, že jo. To je jak když se zeptáme našeho soudruha, že jo, Róma, tak je to to samý, že jo. To si v podstatě ten inženýr má diplom na to, aby ti prozradil, že se narodila pod stromem a on na poli. Namibie nebo Zimbabwe se po vyhlášení nezávislosti také přejmenovali. Asi jim to pomůže ve zlepšení životní úrovně lidí, to nikdo neví. Ale co se týče těch názvů, tak pro Jihoafrickou republiku připadá název Azánie. Tímto jménem Trinius starší označoval jižní části Afriky, ale tímto jménem se zaštiťovaly některé černošské nacionalistické skupiny během období apartheidu. Když se v Jihoafrické republice vysloví slovo apartheid, jaké reakce to v lidech vyvolává, když hovoříme o běloších i o černoších? Není to takové tabu v jižní Africe, kolem kterého se chodí po špičkách? Ne, protože to je v podstatě, když se vysloví apartheid, tak je okamžitě bomba na bílý lidi, jo. Jenže jim nedochází to, že apartheid je v podstatě, by si to měli rozdělit správně, žití apart, jako, že jo. Vedle sebe. Jako odtrženě, že jo. A on v podstatě, když já si to vemu za tolik let zpátky, no tak to bylo to nejlepší, co mohlo být, když třeba černí žili jako jinde, mimo město, nebo mimo, kde byli ty bílí, než když jsou teď dohromady, protože dřív, když si procházel i třeba před obchodem, si přesně věděl, když si prošel obchody, jako si čel třeba, dal by se říct po Václaváku, že jo, tak si tam viděl spoustu obchodů a přesně si věděl, který obchod je Indů, který obchod je bílejch a který obchod je bílejch taky, ale kde je navštěvovali černí, že jo. Protože kde byli Indové, no to je takový, no jako naši Vietnamci, že jo, všecko to takhle naplácají venku a vevnitř sotva projdeš pod, že jo, mezi těma věcma, že jo. Když si prošel kolem bílýho, tak to bylo všecko čistý, prostě perfektní. A když jsi šel kolem toho, kde třeba byli, kde navštěvovali hodně ty černý, spíš to ten bílej dělal, že jo, i ceny třeba měl přizpůsobený těm černým. No tak si prostě brečel, protože před tím obchodem bylo špinavo, smrdělo to tam a ten obchod, to tam, kdyby se měl jít, no já jsem tam nikdy nešla, prostě to bylo hrozně. To je ten vizuální prvek toho chodce. To je pro ně je to, jako třeba i když
i když máš třeba, dalo by se říct, já ti to přirovnám trošku, třeba takeaway, když máš třeba ten McDonald's, ok, jak ti řeknu, tohle to bylo fish and chips, obchod třeba, kde prodávali fish, rybu smaženou, nebo s hranolkama, nebo tam měli ten, jako busta dlouhýho, že jo, taky pečenýho, nebo tam měli černý hodně jedí pap, ten je z kukuřice, to je mletá kuřice, jako mouka z kukuřice a uvaříš to s vodou, že jo, dáš tam trochu sůl a třeba nějaký ten beef, nějaký maso hodně s vomáčkou, že jo, víc vomáčky než toho masa jim tam jde. Ale oni si to všecko vemou do papíru, sednou si před ten krám na zem a jedí to rukama a pak je to všude, že jo, no co si budem povídat. Že to jako mě vždycky odradilo, to jsem vždycky prchala. Nechci by byla nějaký cimprlich, ale tohle jako... Čeho je moc, toho je příliš. Ministr kultury Nadim Tetva plošně usiluje o odstraňování koloniálních názvů měst i ulic. Například byla vytvořena nová samospráva Etekviny, která zahrnuje i pobřežní město Darben. To město Darben podle sebe pojmenoval britský generál a koloniální správce Darbenu Benjamin Darben a zatím změnilo jméno zhruba 900 lokalit, ale překvapivé problémy se objevily při pokusu o přejmenování Pretorie, která dostala jméno podle burského vůdce Andrise Pretoriuse, který bránil kolonisty před britskými snahami o hegemonii a je dodnes většinou jeho Afričanů považován za hrdinu. Ale v souvislosti s Černochy mě zajímá, jak jeho afričtí Černoši pohlížejí na Bělochy všeobecně, protože se dozvídáme o zvěrstvech, která jsou páchána na Běloších nejen v Zimbabwe, ale i v Jižní Africe. Zimbabwe jsme už tady částečně probrali v první polovině. Jak je to tedy, do jaké míry jsou Běloši diskriminováni v Jižní Africe? Doteď už teda bychom řekli skoro na 100%. Jo. A zaměstnání, to je hrozně těžký, to dost, jako psi, většinou tam obsadějí, že jo, černý, no, takže ty Běloši taky mají, když už máš třeba stabilní biznis, tak tě tlačej na to, že tam nesmíš přijímat bílý, že tam můžeš přijímat jenom černý. No, tak někdy si nějakou tu kličku uděláš, že jo, někdy třeba ne. To podle toho, podle těch lidí, ale tlačej na to, aby, že musíš zaměstnávat ty černý. Já tě blbej, nebo to připomíná mi to, hele, v podstatě to tady taky připomíná mi to hrozně komunismus. Můžeš být blbej, ale prostě máš nějakou tlačenku tadyhle. Oni teda, že jsou černý, pak, že tady mají třeba strejdu někde tamhle sedícího v parlamentu nebo vůbec na nějakých státní správě. Na nějakých technice, takže to místo vždycky dostanou. Že? Takže v podstatě na všech segmentech zaměstnání, ať se jedná o zdravotnictví, školství, státní správa, soukromý sektor, všude v podstatě panuje rasismus vůči bílým. Teď je to čím dál tím horší, že jo. No je to... Já si myslím, že je to teď po celém světě hrozný a jestli my se nesebereme, tak já nevím, tak už tady nebudem. Bez většího zájmu světových médií v Jižní Africe pokračuje systematické zabíjení bílých farmářů ze strany ozbrojených černošských gangů. V roce 2016 došlo v Jižní Africe celkem ke 345 útokům na bílé farmáře se 70 mrtvými. Celkový počet zavražděných bílých farmářů tlupami černochů se pohybuje kolem 5000. Nejvyšší jihoafrické politické kruhy k útokům buď mlčí, nebo je rovnou podněcují. Jak je pogrom a masakrování Bělochů černošskými gengy prezentováno v médiích, v novinách, v rádiu, v televizi v Jižní Africe? Mluví se o tom, nebo se předtím zavídají oči, nebo prosákne tu někde pár případů, ale v podstatě se to nepojímá jako širší problém? Jak si uvedl, že občas se tam něco objeví, já moc ty noviny nečtu, objeví se to tam, ale co teda si pamatuju, že si lidi hrozně stěžovali, že
když byly ty bílí, že jo, rodiny nebo farmáři, nebo i třeba normálně ve městech ty bílí, když byly třeba zavražděný, tak v podstatě v úmrtním listě se našlo, že zemřel přirozenou smrtí. Jo. A byl to třeba člověk, který byl toučit, byl mučený, jo. Tak, ale umřel přirozenou smrtí. No. Ty znaky toho mučení tam jsou velmi viditelné a přesto v tom pitevním nálezu tohle napíší. No, takže prostě a u černej, když třeba umřou na AIDS, většinou umřou na AIDS, který je, no, TB and AIDS, ono to jde dohromady, že jo? Tuberkulóza. Tam nesmějí napsat AIDS, musí to být vždycky něco úplně jiného. Tak když se zeptáš na co, vždycky ti řeknou, hele, můj strejda nebo teta nebo někdo prostě najednou umřel. Na co umřel? My vůbec ani nevíme, na co umřel. Prostě, jasně. Ty to víš, jo, tobě to dojde, ale prostě oni to nevědí a když jdou teda k doktorovi se zeptat, no tak jim vždycky řeknou nějaký bláboli a nakonec Zimbabwe si ty mrtví převážejí domů, že jo. Mimochodem, Jižní Afrika se v počtu nakažených HIV vyskytuje na čelním místě, na prvním místě v žebříčku zemí na celém světě. To znamená, že vede Jižní Afrika a potom je Nigérie a další země. My jsme to tady probírali právě s Monikou Piloni v rámci Nigérie a migrací Nigerijců do Itálie. 80 tisíc za 3,5 roku, za posledních 3,5 roku. Kdy 20% Nigerijců je nakažených HIV, to znamená, že z těch 80 tisíc musí být minimálně 16 tisíc v Itálii nakaženo HIV. A Jihoafrická republika tady vede v počtu nakažených HIV a úmrtí na AIDS. No, je možný, máš dobrý statistiky, ale tady každý druhý, každý první, mám takový dojem, že úplně každý to má, jenže začnou jakoby TB a nakonec to umřou. Takže mimochodem, pokud se vrátíme k vyvražďování bělochů, běložských farmářů Černochy, jeden z případů z poslední doby ilustruje brutalitu a vynalézavost, se kterou černí útočníci své oběti likvidují. Nejedná se o běžná loupežná přepadení, jedná se o zločiny z nenávisti, zločiny z rasismu. Dva britští občané, Sue Howardová, 64 let, a její manžel Robert Lee, 66 let, žijící na farmě v městečku Drustrum v severovýchodní Africe, byli okolo 2 hodiny raní vzbuzeni trojicí mužů, kteří se do jejich domu vloupali. Pár, který na farmě žil přes 20 let, byl svázán, pobodán a mučen letovací lampou. Paní Havrtové lupiči strčili do krku plastikový sáček a jejího manžela se podobným sáčkem pokusili uškrtit. Když se jim to nepovedlo, strčili oba manželé, kteří byli ještě v pyžamu, do jejich auta a odvezli je na hlavní silnici. Tam je vystrčili na kraj silnice a paní Havrtovou střelili 2x do hlavy a pana Lee 1x do krku. Výstřel, který měl pana Lee usmrtit, ho naštěstí jen zranil a ráno, když kolem projíždělo auto, se mu podařilo na sebe upozornit a přivolat pomoc. Svědek tvrdil, že paní Howardová byla zohavena k nepoznání. Měla na několika místech proraženou lebku, zranění od výstřelu a těžce popálená prsa. Paní Havrtovou našli ležet mezi stromy v příkopu. Nejdřív slyšeli její chroptění a pak sledovali ty stopy, jak útočníci její tělo vláčeli od celnice do pole. Byla prý celá od krve, její pyžamo bylo na mnoha místech potrhané. To je jeden z případů, který dokresluje brutalitu černošských gengů v Jižní Africe, kteří vyvražďují bělochy. Stala jsi se svědkyní nějakého podobného případu, nebo i ty v podstatě si byla napadena černochy? Já jsem byla teda, jsem se s jejich, dalo by se říct, konfrontovala s nima 3x, ale jak si říkal, tak hodně třeba na Facebooku nebo hodně lidí tady, že když se s nima bavíš a mají někoho nějakého příbuzního nebo to, tak přesně vyprávějí ty hrůzy, co si teď říkal i na jiných obětech, že jo. Já si vzpomínám, že první přepadení, to bylo teda v Klagsdorpu, to jsem se v podstatě setkala prvně. To jsem ještě viděla mýho šéfa si povídat s černýma, protože to byl obchod, kde se prodával všecko, že jo, od mejdla do
jo. Jako my jsme měli kdysi na vesnicích, to byly ty, jak se tomu říkali? Ty prodejny. Ne, ještě jdeš do konzumu, tak to si pamatuju, že jsem ještě viděla šéfa, že si tam povídá nějakém, a viděla jsem i naší pistol, většinou měli, že jo, ty farmáři i tady většinou měli naše CZ-ky, pistole. Mm-hmm. Ještě viděla, tak jsem si říkala, no jo, oni většinou jsou to Portugalci, že jo, protože on byl Portugalec taky, tak jsem si říkala, no tak to asi si dělají, jo, se baví nějaká prostě hračka nebo něco. No a než jsem se zpamatovala, tak jsem měla černýho za mnou, že jo, a jeho pistol jsem teda měla za zádama. No tak mě řekl, ať mu odevřu kasu, a když jsem mu říkal, že nemám klíč, no tak prostě mě říkal, ty svině bílá, odevři. A jsem říkal, ti říkám, nemám klíč. On byl blbej, na to nepotřebuješ klíč, jo. No tak mě odvec tam do nějakého, jsme měli do jedné místnosti, no a chtěl mě prostě prohlídnout, jestli nemám hodinky. No. Bylo to poprvé a já jsem člověk, který, ať je to bílej, černý, fialovej, jakákoliv barva. Když nechci, aby na mě někdo šáhnul, tak na mě radši nešahej. No tak to jsem nevěděla, že on mě chtěl šáhnout pod bundu, jestli mám hodinky, no tak jsem ho plácla. A ještě jsem mu říkala, když něco chceš, tak se zeptej. Tak na to prostě mě bafnul za bundu. A já jsem říkala, mám dvě nohy, já jdu. Tak mě, a ještě jsem ho plácla přes tu ruku, ať na mě nešahá. Tak pak ještě furt nějak nerozuměl, nebo nechtěl rozumět, jo, a chtěl mě, jestli nemám řetízek. No tak to už dostal třetí a já jsem říkala, já nic nemám, tak když nic nemám, tak nic nemám. No tak mě radši nechal, tak se musela asi vypadat hrozně, naštvaně, jo, že teda nechal. No a pak nám teda přinesli šéfa, že jo, mýho šéfa, který měl rozbit, který mu rozbili hlavu, sebrali mu kde co, řetízek, náramek, všecko, no tak jsem ho ještě teda, že jo, ošetřila, hned jsme tam měli policii, že jo, tak sebrali pár věcí. No a druhý den mě šéf ukázal noviny, kde mě řekl, příště buď ticha a dej jim, co chtějí. Já jsem říkal, já nic nemám, tak jim nemám co dát. On říkal, ne, příště jim odevři tu pokladnu, protože tam byl, protože to bylo případ z Johannesburgu, kde byl pokladní zastřelený, protože jim nechtěl vydat, nechtěl jim odevřít pokladnu. Říkal, tak příště, já jsem říkal, no, příště, dobře, příště, no. Tak příště se mi to potom stalo ještě jednou, co se mi to stalo tady u tohohle novýho šéfa. Uh-huh. To mě ještě černý nechali přímo vejít, jako otevřeli mě tu naší bránu, protože já jsem nechávala mojí remote control vevnitř, protože můj šéf byl v té době nemohl chodit, byl hrozně nemocný, protože byl asi 2 měsíce v koma, že pak teda měli jsme tady i, měl tady i privátní sestru. A to je právě ono, to, co se stalo, to byla ona a ta jedna služka, který v podstatě zaranžovali s těma černýma nás přepadnout, ale ne, aby se nám něco teda stalo, že jo. Tak mě nechali ještě přijít až dovnitř, pak za mnou ještě zavřel dveře, aby mě to furt nedocházelo, opět jsem si říkal, no tak jeden se tam šťourá u televize, no tak možná, že šéf nebo ta jeho dcera zavolali, že nejde televize. To se může stát, že jo? No tak jsem si říkal, no než jsem se nadála, tak jsem měla pistoli u hlavy. Tak jsem volala nahoru, jako šéfe, seš v pořádku. No tak ke mně přiskočil druhej, ten zase měl AK-47, to je ten... Jo, AK-47. No, takže mě stály dva takhle, u každý hlavy jsem měla, teda z každý strany jsem měla jednu bouchačku, že jo. No tak mě říkala, kde mám peníze, já jsem říkala, já žádný nemám. No tak jsem přišla, peníze nemám, no. Ty už si mezi tím vzali od šéfa tam někde, no nevadí, jak mě pak strčili nahoru. No a po třetí, co jsem se teda seznámila s černýma, který kradou, že jo, to jsem šla, kde prodávají mobily a tam v podstatě přepadli ten krám,
No a já jsem ještě říkal, ale to by si neřekl, že tě přepad, že jsou to lupiči. Perfektně oblečený, jo. To byli asi nějaký Nigerijci nebo co. Perfektně oblečený, úplně v pohodě, vůbec by si neřekl, že to jsou lupiči. A tak najednou já jsem ještě říkal, no tak já přijdu později, já jdu tady vedle do obchodu, do Pick n Pay. A ten kluk, co stál takhle mezi dveřma, říkal, že nikam nejdu. Já jsem říkal, no já mi nebudu říkat, že nikam nejdu, já jdu tady vedle do Pick n Pay, tak já přijdu zpátky. No, než jsem řekla, tři, jak jsem měla zase bouchačku v zádech. Mm. Tak naštěstí se taky nic nestalo, ale... Že jo, po každý reaguješ úplně jinak, tak já nevím. Takže je to nepříjemné, ale s těma, jak jsi říkal, jak zacházej s těma lidma, je to pravda, zacházej s nima hrozně. Teď i koukni se na Facebooku, i toho Right-wingers, toho Eugene Terblanche, toho prostě zlikvidovali a řekli, že jim nedal peníze jako za práci. A to bylo teda sfalšovaný, že jo. To byla brutálně je zavraždějí, že jo. Většinou ty lidi z těch farem. A taky byl případ, že vyvraždili rodinu a 12-letý kluk byl, a byl to zahradník, jako ten vrah byl zahradník, hele, to je pěkný, vrah byl zahradník. A aby teda ten kluk, protože ten kluk je znal, že jo, ho znal, tak aby nemohl říct, kdo to je, tak ho normálně utopili ve vařící vodě. A ještě se u soudu tomu chechtali. Claudia Bryanová je aktivistkou z Jihoafrické republiky, žijící v Londýně. Její babička vlastnila v Jižní Africe pekařský krámek. Jednoho dne vniklo do jejího pekařství 6 černochů a hromadně jí znásilnili. Pak jí chtěli zastřelit, ale zbraň se jim zasekla. V návalu steku jí tedy znovu hromadně znásilnili, což už ale 74-letá žena nepřežila. Co jsi cítila při těch všech přepadeních? Měla jsi strach, úzkost, nebo to v tobě vyvolalo naopak vzdorovité reakce postavit se útočníkům na odpor? To poslední, jo. Strach, já nevím, hele, žádný strach jsem neměla, ale vždycky mi to tak dožralo, že teda, jako museli vědět, to viděli, že teda jako, kdyby jsme se pustili do jako, kdyby mě chtěli třeba, že by jsme se poprali, no, že bych se jako nedala, že bych nebyla nějaký takový andílek, že teda by měli co dělat, že jo. Je fakt, že bych dostala třeba nakládačku, nebo by mě zabili, ale jako v podstatě bez boje bych to nevzdala. Jelen Richardová v Johannesburgu byla před pár lety jednou z manažerek nočním klubu, který se jmenoval Truth. A jedné noci vtrhli dovnitř 4 ozbrojení černoši, pálili ze zbraní a napadli zaměstnance, nahnali manažery a diskjokeje do kanceláře, tady mlátili jednoho z manažerů pistolí a skopali paní Richardovou. Bývá proti těm klupám těchto zdivočilých hord černochů v Jižní Africe zahajováno nějaké řízení s cílem najít a potrestat je, protože v Jižní Africe je nejvíce případů znásilnění na světě a druhý nejvyšší počet vražd, dokonce více vražd než třeba v Iráku. Tak jak to tam chodí? Bývají vůbec trestáni tito černoši? No, když je chytnou, většinou je nechytnou. A snaží se je chytat, nebo nesnaží? Spíš se nesnaží, je prostě, že jo, mají svoje, dalo by se říct, jako jsou jako mafie, že jo. Když někdo je chce chytit, tak je chytěj. Když je nechtějí chytit, tak je nechytěj. Protože i v těch třeba, když byly tady ty přepady těch farmářů, tak kolikrát vůbec ani nevzali otisky nic, prostě se s tím nezabývali. Takže to zvěrstvo, jak si teď jako naznačil, že teda je tam zvlátili, a je to pravda, protože a ocitnou se ti tam v bytě nebo v baráku nebo kdekoliv seš, tak se ti můžou ocnout, aniž bys o tom věděl. Můžeš mít elektrický zařízení, můžeš mít alarmy, můžeš mít cokoliv a stejně ti to nepomůžou. Oni jsou tak vyčúraný, že si vždycky něco najdou, protože šéfův bratr, ty mají alarm, ty mají elektrický dráty a než bys řekl švec, tak vedle něj stály dva černoši s flintama, jo.
u něj v pokoji, takže ani neměl čas zmačknout ten panic button, to znamená, že máš jako kontrolu, kterou zmáčkneš a jde ti to k těm sekuritám a oni ti hned policajti přijedou, že jo? Takže to stejně nevyšetří, takže to je. A měli všecko, že jo? Já chci jenom říct, jsem si vzpomněla, že jsem po těch vraždách a o mým přepadení, nebo když jsem, že jo, byla držená těma černýma, takže to vypadá jako, že jsem superhero, ale nejsem, protože opravdu v podstatě jsem necítila žádný strach a je to asi tím, že jsem byla odchovaná se prostě ubránit i klukům, že jo? Jasně, prostě spolehnu se sama na sebe. Tak to odnes, že jo? Hmm. Takže tomu věřím, to, co jsi říkal, tak tomu věřím, že prostě oni jsou takový. Tady je to hrozný. Já jsem si totiž vyjel statistiky ze stránky genocidewatch.com, která konstatuje, že každý den je v Jižní Africe zavražděno 50 lidí, z nichž nejméně 20 připadá na bílé. A 95% zavražděných bílých mají na svědomí právě černoši. Tady si uvědomme, že bílí obyvatele v Jižní Africe tvoří pouhých 9,5%, něco kolem 4,5 milionu populace v Jihoafrické republice. A podle agentury Medical Research Council znásilnil každý čtvrtý muž v Jihoafrické republice za svůj život alespoň jednu bílou ženu. Jak černoši docílí zmizení případů, které se tak nedostanou ani před soud? Je to s posvěcením samotných vládních kruhů justice, nebo tam hrají roli úplatky policii, případně úplatky soudců? Je to jakési veřejné tajemství, o kterém se tam takně mlčí, řekněme? No, ale je to politika svinstvo, jako všude po celém světě. U nás to máme taky, že mlčej, natáhají nám tam, kde koho, nechají naše obyvatele znásilňovat a okrádat a všecko a nic se jim nestane. Je to prostě politika, tam smeje jedna ruka druhou. Jasně. A máš to i třeba teďko bylo v novinách, že manželka, ta Grace toho prezidenta Mugabe byla v Jižní Africe, ale jako ne na státní návštěvě, ale jako na privátní. Jo, a zmlátila tam nějakou ženskou, protože bylo to v kontaktu s jejíma synama, který teda seděli ve společnosti s tou dcerou tý ženský, co jí Grace teda dala vejprask, že jo, a v podstatě se jí nic nestane. Akorát se tady baví o to, jestli teda dostane vězení nebo nedostane vězení, protože ta ženská na ní podala trestní oznámení, že jo. Takže ono, ty politici ze všeho vyjdou, jak když to znáš u nás, to je úplně stejný. A oni krejou ty vraždy, protože jednak se chtějí těch bílejch, když to máš New World Order, takže se chtějí těch bílejch zbavit a nedocházím, že bez těch bílejch se v podstatě vůbec neobejdou, že bez těch bílejch by neměli ani ten hloupej mobil, takže je to opravdu smutný. Mě teď napadlo, jestli Jihoafrická republika nefunguje cosi jako laboratoř Evropy. Takhle to bude vypadat v Evropě třeba za 20-30 let. Kdo ví? No to... Takhle na to bude, my bílí, jo. Jestli my se nespamatujeme, a není to z rasistických myšlenek, ale jestli my se opravdu nespamatujeme, tak ani nepotřebujeme 20-30 let, to nás vymlátěj, než řekneme Švéc, jo. No. Takže my bílí nebudeme existovat a akorát budou existovat ty bílí, to je Soros a jeho mafie, že jo. Vždycky budou, no a ty jejich děti, proč nemají oni ty černý děti, nebo proč oni nejsou vybíjeni? Mají bílí děti. Oni si šlechtí svůj elitářský genofond, řekněme, ale to bychom se pouštěli na tenký led. Podíváme se ještě na policii v Jihoafrické republice, když tedy budeme hovořit o justici, o vládních strukturách,
tak v Jižní Africe, i o policii. Dočetl jsem se totiž, že policie si zastavováním v dopravě často říká o úplatek, většinou v hodnotě 100 randů, cirka 250 korun. Je tam běžný i tento jev, že zastaví dopravu a tím si žádají o úplatek? No, stává se to, stává se to. A je smutný, že i bylo to i v novinách, je to už ale delší dobu, nevím, jestli se to praktikuje ještě teď, ale co dělali policajti černí, že zastavili bílí lidi, většinou to bylo k večeru, že jo, a někde, kde teda nebylo moc lidí, tak zastavili a sebrali třeba bílí, většinou to byli muži, tak je sebrali ty muže, zavřeli je do tý, jak se tomu říká, no do tý cely, že jo, do tý čekací cely. Neměli ani důvod, ale nechali je tam normálně znásilnit, anebo zbít, no a pak je normálně pustili, že jo. Takže to a nikdo o tom moc se o tom nemluvilo. To se dočteš jenom opravdu, když máš kliku, tak se dočteš, nebo když znáš někoho, že jo, kdo ti to může říct. Takže... Mimochodem, co se týče té politiky, o které jsme tu částečně hovořili, tak taková perlička, starý popěvek Afrického národního kongresu, shoot the farmer, kill the bower, střílej farmáře a zabij bůra. A tento popěvek si dokonce veřejně prospěvuje i jihoafrický prezident Jacob Zuma, takže kromě bělochů je genocida páchána černochy na bílých Afrikáncích i na bůrech, zejména nahoře ve starém Transvalu, svobodném oranském státu nebo v Natalu. Jak se cítíš při pochůzkách městem třeba v centru, když se pohybuješ osamoceně? To si v podstatě je docela lehká kořist, že, pro tyto tlupy. To je pravda, hele, to tady byl velký poprask kvůli tomuhle tomu songu Kill the Boer, Kill the Farmer. Pak to zase svedli na to, že bůrové mají, si zpívají, a teď jsem si to zapomněla, kolonel, něco o kolonelu, to bylo z historie, kdy byly teda ty černoši potlačený by the Blood River, ty mají nějakou, to bylo v tom, myslím, že to bylo v tom Oranžské, no, ale to bych chtěl hlát. Takže že oni prostě navázali, že ty mají tohle a ty mají tohle, ale v té písničce se nespívá, že by teda někoho měl zabít, ale tohle to vím, že to byla velká aféra s tím. Jo. A že to bylo hrozný a to bylo i v té době, kdy Mugabe v Zimbabwe likvidoval ty bílí 1-2. Mm. Takže tady se to odrazilo taky. Takže ty farmáři byli a ještě jsou teda většinou zabíjení. Je to, pro ně je to jednoduchý, protože ty farmy jsou třeba dál od sebe, že jo? A farma je velká, to sice oplotíš, máš psy, ale ono ti to moc nepomůže, že jo? Jak jsem říkala, oni už jsou tak na to připravení vyzbrojení. Tak připravený, anebo tak vykoumaný to mají, ale většinou to je, že oni třeba tě pozorujou delší dobu, kdo chodí, takže že už jako říkali, varovali lidi, ať nechodí ve stejný čas, ať třeba jo, měněj taktiku, aby teda je trošku zmátli, že jo. Uh-huh, uh-huh. Většinou to odnesli starší lidi, že jo, který se jim tolik bránit nemůžou, takže... Takže být Afrikáncem nebo bůrem v Jižní Africe je něco jako být Židem v Německu ve 30. letech minulého století. Prezident Jacob Zuma se chystá zřídit takzvanou černou listinu rasistů, která má ale v jeho pojetí obvinit ty bělochy, kteří by si snad dovolili něco mít proti jejich genocidě černochy. Jacob Zuma se totiž nechává slyšet, že nadřazenost bílých stále existuje a že menšina musí akceptovat novou Jižní Afriku. Mezitím probíhají protesty po celé zemi, autobusy a vlaky páleny, celá města uzavírána hořícími pneumatikami a násilnými protesty, černošské tlupy rabující okolní obchody, prodejny alkoholu, sklepy domů. No a oficiální média ukazují jenom útržky z protestů s poklidně tančícími lidmi a pak přecházejí na sport nebo poslední film, případně Borec nakonec, aby lidi rozptýlili. Vědí vůbec samotní běloši v Jižní Africe, jaký je skutečný stav v jejich zemi, nebo to vláda prostřednictvím korporátních médií
důsledně tají a člověk skutečně si musí najít na Facebooku skupiny, které jsou utajené, uzavřené, tak aby se dostal k těmto informacím vůbec. Oni mají, že většinou ty Afrikánci mají svoje organizace, které teda, že jo, se starají i o ty chudý bílí teďko a tam je hodně lidí, který i je znají, takže se dovědí všecko a když si najdeš opravdu třeba nějakého člena ty skupiny na Facebooku, anebo mu zavoláš, nebo to, tak ty informace pravdivý dostaneš a většinou oni si, že jo, když se někde něco stane, tak mají, tak okamžitě hlásej, že jo, tohle se stalo tady a tady a tady. A dokonce tady byla, je zapojená v boji proti tý white genocide zpěvačka. Je to dcera tady toho afrikánského zpěváka, který teda asi před asi 8 lety měl autonehodu, takže zemřel, ale ona ještě je proti, jako aktivní v tomhle boji. Měli tady taky Red Oktober, kde teda protestujou, že jo, proti týhlenství genocidě těch bílejch lidí. Jo, většina lidí a je to warning pro naše lidi taky. Každý si myslí, mně se to stát nemůže a ono je to dobrý, ale ono se to stane, víš. Ono už pak tě takhle nenápadně zlikvidujou tolik lidí, že už potom nebude kdo bojovat a buď se přidáš, anebo půjdeš, nebo zemřeš. Přesně, bude stejný. Nedávno prezident Jacob Zuma vyzval ke konfiskaci běložské půdy. Africký národní kongres slíbil černožským masám půdu zdarma a vláda tvrdí, že jim půdu běloši ukradli a že jejich, ačkoliv běloši na těch farmách tvrdě dřeli, platili hypotéky, tu půdu si museli koupit, že na začátku. No. Zatímco černoši to komplet proflákají, nechají to ležet ladem. To mně přijde identické ze sousední Zimbabwe, kde co si podobného vyhlásil Robert Mugabe, to už jsme tady probrali v podstatě v první polovině pořadu. Takže běloši jsou v Jižní Africe nejen vyvražďování černochy, ale dokonce je jim zabavována půda, čili tato persekuce a genocida bělochů je posvěcena nejvyššími jihoafrickými politickými kruhy v podstatě v čele s černošským prezidentem Jacobem Zumou. Černoši, ty, že jim řeknou, že dostanou, jak si přesně řekl, oni jim dali kolik už farem jim dali, ty si tam sednou do prostředka a myslej si, že teda všecko bude, stát je dotuje, že jim třeba dal dobytek k tomu, aby teda osivo a já nevím všecko, aby teda mohli začít. No než si řekl Švec, tak ten dobytek buď jim pochcípal, protože jim nedali nažrát, anebo si ho zabili pro sebe, snědli ho, že jo, v obědy a bylo to, že jo, a pak zase začali, že chtějí zase něco jiného, no dic. Takže to je umění hospodařit. Mimochodem, abychom si utvořili takovou představu, co je prezident Jižní Afriky Jacob Zuma vlastně zač, tak on čelí dosud největšímu korupčnímu skandálu své kariéry. Kancelář jihoafrické veřejné ochránkyně práv v čele s Tui Madencilovou, kterou 14. října 2016 po 7 letech vystřídala Busisiwe Nchwebanová, tak ta veřejná ochránkyně práv ho obvinuje nebo viní z vytváření klientelistického systému a z toho, že Jacob Zuma při jmenování členů vlády vycházel vstříc zájmům bohatých podnikatelů. Postupně se Jacobu Zumovi totiž podařilo díky systematické korupci ovládnout všechny důležité sféry státní správy. Odchody a jmenování ministrů, členů správních rad a ředitelů státních podniků a korupci při udělování zakázek a licencí spřízněným firmám. Jacob Zuma má velmi těsné vazby například na velmi mocnou rodinu v Jižní Africe, rodinu Guptových, kterou se nechává ovlivňovat. Guptova rodina ovládá v Jižní Africe řadu odvětví od počítačového průmyslu, letectví přes energetiku, technologie až po důlní průmysl nebo mediální sféru. Tak to jen k prezidentu Jacobu Zumovi. Takže je korupce naprosto běžnou praktikou v jihoafrické politice, ve státní správě a s tím spojená nadměrná administrativa, byrokracie. Když si chceš třeba vyřídit, nevím, nějakou žádost, třeba příklad řidičský průkaz, tak kolik
kolik potřebuješ papírů nebo jak dlouho to trvá, co všechno potřebuješ zařídit? No, s tou korupcí je to pravda. A s tím, jak si tam, protože třeba Ramaphosa, teď už se mu Ramaphosa nehodí, že jo, jak se to řekne, už Ramaphosa pro něj není tak dobrý, no, tak ovocňuje. On to je v podstatě bohatý černý, že jo, to černý, sice mám pušku, ale to je jedno, ale je to černý, hodně černý, který má peníze, že jo. Třeba Coca-Cola, to je černý biznis pro černý lidi, nemyslím jako černý trh, ale ovládá to černý, že jo. Většinou, jak si řekl, ty klíčový podniky, to prostě jde do kapsy černých, třeba Kentucky, or McDonald's. V podstatě třeba část platu, část peněz jde na nějaký tyhle ty černý charity a oni to stejně seberou pro ně, že jo, tak do charity to vůbec nejde, ale řeknou, že je to třeba pro chudý, jo. Dalo by se říct, i lidi mě tady připadají nenormální, třeba bílí, protože je třeba hodně lidí vybírá jako peníze na přispějte na chudý děti, že jo. Bílí lidi i přispívají na tyhle těmhle těm lidem, co vybírá na ty jakoby chudý děti, ale jde to v podstatě na černý, protože já s tím mám zkušenost, protože kdykoliv se zeptám, na jaký děti to jde, no tak většinou to jde na, mě řeknou, no to jdou na všecky, a když se jich zeptám, je to, myslíte to vážně, nebo je to, no to jsou tyhle ty organizace, no a je to v podstatě černá organizace. Tady už třeba, když jsou mateřské školky a je tam víc bílejch dětí, třeba je 10 bílejch dětí, 9 černých, tak už jim nechtějí dávat žádný státní dotace, protože řeknou, že to nejde pro ty černý, že to jde teda pro ty bílí děti, takže to zakážou. No, takže bílí lidi tady mají opravdu nemoc dobrý podmínky, ale lidi, jde jenom o to, že lidi ještě mají co na stůl, se mají ještě jakoby dobře, tak ty se moc o politiku nestarají. Hlavně, že mají, co mají, a víc už je nezajímá, jestli je tamhle někdo chudej, jestli jim tam umírá nějaký bílej člověk, to jim vůbec jako nevadí. A s tou kutou to je pravda, to jsou Indové a bohatí Indové, a to je tady, to byl tady poprask už před asi 3 lety a nic se nemění. Já to vždycky, že Zuma si prosadí, co chce, a zlikviduje koho v podstatě, kdo se mu nehodí do krámu, tak toho nechá zlikvidovat, že jo. Ať je to biznisově, nebo ať je to privátně, prostě on si s nima poradí. A akorát je tady mu hodně opozice mu dělá Malema, který má EFF, asi it's economy, some freedom fighters, takže ten se s nima furt dohaduje a pořád je teda Zoomovi v opozici i v parlamentě, no. Chodí vždycky se do parlamentu přišinou v červených overolech, jako pracovních úborech, ale je to červená barva. No. A začnou tam, prostě neberou si se Zoomou a jeho lidma, teda neberou si žádný servíky, řeknou jim to tak, jak to je, ale ono je jeden nebo druhý, jsou to podvodníci všichni. Tak to je tedy tristní situace, která panuje v Jihoafrické republice, skutečně neuvěřitelné. Ale myslíš, že tato zpráva veřejné ochránkyně práv v Jižní Africe donutí stranu Africký národní kongres, což je strana, která v Jižní Africe dlouhodobě vládne, tak aby tato strana donutila Jacoba Zumu k předčasnému odchodu z funkce, nebo v podstatě je nezničitelný? Je nezničitelný. A opravdu, já si myslím, moje vlastní opinion je, že prostě proti ním nezmůže nic. Že má za sebou má každýho. A když teda, jak jsem řekla, když se mu někdo postaví, tak si s ním raz, dva udělá konec, protože hodně lidí jsou takový přicmrdálkové, který pro něj udělají všecko, a když to nejde po dobrým, tak to asi bude, asi po zlým, protože
že kdysi, když byl zvolen, myslím, že po druhý, když byl zvolen, tak se i přiznal k tomu, že používal tyhle s tím, ježišmarja, ty jakoby čarodejníky, který, sangomas, jo, ty jako čarodejní, který mu umožnili zhloupnout, když to řeknu po česku, jak zblbnout bílí lidi, aby pro něj volili, a asi to fungovalo. Je to možný. Takže se k tomu přímo přiznal, jo, přímo to, někde to bylo i dokonce v novinách. Ta obvinění z korupce v podstatě Jacoba Zumu provázejí už od roku 2009, kdy se ujal své funkce a už od té doby měl úzké styky s rodinou Guptových, jak jsme o ní hovořili. Já bych se vrátil k té rodině Guptových, kterou reprezentují 3 čtyřicátníci, bratři Ajay, Atul a Rajesh, přezdívaný Tommy. Do jižní Afriky se přestěhovali v roce 1993 z indického státu Uttar Pradesh. To bylo v době, kdy v jižní Africe končila dlouholetá nadvláda bílé menšiny, takzvaný apartheid, a otec té rodiny Guptových, Shikumar Gupta, tehdy poslal do jižní Afriky svého syna Atula. A Atula tu založil první společnost Sahara Computers, a jižní Afrika byla vlastně nejsilnější ekonomikou v celé Afriky v tom roce 1993. Jo. Tak to je jenom na margo těch ukrutných běluchů, jak hrůzostrašně hospodařili v jižní Africe, kdy v podstatě jižní Afrika patřila, ještě jednou to zopakuju, v roce 19 nebo v první polovině 90. let, k nejsilnějším ekonomikám z celé Afriky. Tak to jenom, jakým způsobem byla předávána ta moc, nebo v jaké kondici byla Jihoafrická republika, když končil v podstatě ten apartheid. No tak to se nedá vůbec srovnávat, protože to bylo to, v podstatě, když měli i sankce, když byly sankce proti jižní Africe, tak je to v podstatě, tak z toho udělali, jak bych to řekla, dali, vyšplhali se vysoko nad průměr, že jo. Uh-huh. Udělali ze špatného, udělali v podstatě, je to donutilo udělat něco lepšího. Takže třeba v podstatě benzín, když byly ty sankce, no tak si tak vynalezli, že benzín můžou dělat z uhlí, kterýho tady měli teda dostatek. Ještě Sasol, myslím, že ještě to vyrábí z toho uhlí. Takže ty sankce jim v podstatě pomohly zvednout ekonomiku. Ta karencí byla 1:1. Předtím to byly, že jo, byla německá marka, takže třeba to bylo 1:1, jo. Takže že si to představí, že marka v podstatě, že Rand měl takovou sílu, jako kdysi marka, že jo. To bylo, že jo. Teď už to prostě je hrozný, teď už ta korupce je tak hrozná a ta inflation, že si to ani člověk nedovede představit. Euro snad kdysi bylo 9 randů, no dneska už je to asi kolem 20, že jo. Takže je to hrozný. Je to od 10 k 5, a protože taky se to dá vysvětlit tím, že když třeba jedeš nebo jdeš, to už je jedno, tak vidíš dělníky. No tak ono je třeba na malinkou díru, vidíš 6 černej, který do té díry koukají a jeden tu díru kope, no a ostatní na něj čučej, že jo. Opřený třeba o lopaty. No jasně. Tak je to jasný, že musíš zaplatit všecky. No a kde na to berou, že jo, z daních většinou bílí platí větší daně než teda černý, že jo? Elektriku, vodu, všecko je to, že jak jsme už to říkali, to je daleko vyšší, než to mají ty černý, že jo? Takže v podstatě bílí zaplatí těch 5, který stojí opřený o lopaty. V podstatě já jsem si tu rodinu Guptových vybral, protože na jejím vzestupu lze poměrně zásadně profilovat i vývoj jihoafrické ekonomiky, hospodářství, a i pod tíhou těch sankcí, které byly uvaleny na jižní Afriku a tak dále. A další podnik těch Guptových, Sahara Group, má dnes roční obrat zhruba 200 milionů randů, přepočtu více než 500 000 000 korun, a zaměstnává asi 10 000 lidí. A mimochodem se objevilo svědectví bývalého náměstka ministra financí Msebisiho Jonase, který uvedl, že mu Guptovi nabídli post ministra financí, a jsou další svědectví o tom, že se Guptovi snažili
ovlivňovat složení jihoafrické vlády, aby mohli snáze ji prosazovat své obchodní zájmy. Tohle se ale děje i v Evropě, v podstatě i u nás, akorát, že to není tak průhledné nebo transparentní. Ty šedé eminence a různé podnikatelské lobby jsou přísně v pozadí a skryty. V té jižní Africe je to zatím krásně odhalitelné, protože ani politici, ani podnikatelé se zatím nenaučili osvědčené postupy od jejich evropských nebo řekněme amerických kolegů, jak zůstat za oponou a uchovat si tvář bezúhonnosti, tvář cti. Tady je to prostě zatím moc vidět. Neumí v tom chodit, řekněme, v té jižní Africe, proto je tam ta korupce asi tak průhledná, ne? No, já si spíš myslím, že i v podstatě i černý, jak jsem ti říkala, tenhle ten maléma, nebo hodně, hodně černý, jdou proti svým černým. Jo? Takže v podstatě, když se něco děje, tak oni proti, třeba proti tomu Zoomovi jdou otevřeně. Nebo proti těm Kuptovým, prostě, že se nebojej je říct tu pravdu. Takže tímhle bych spíš... Je to moje opinion a myslím si, že spíš je to tímhle, že i když třeba máš nějaký ty média skoruptovaný, že ještě furt ty černý si dovedou pacifikovat, i se je občas se jim to podaří je zlikvidovat, že jo. Takže já si spíš myslím, že je to tím, že oni to nechtějí zatajovat a že právě jdou proti němu, ať to stojí, co to stojí, že jo. V březnu minulého roku 2016 Jihoafrický ústavní soud rozhodl, že Jacob Zuma zneužil své funkce, když odmítl vrátit do státní kasy částku, kterou použil na renovaci své soukromé rezidence. Voliči na to samozřejmě nezapomněli a Zumova strana Africký národní kongres v srpnu 2016 dosáhla nejhoršího volebního výsledku od roku 1994, kdy tehdy ještě Zumu k moci přivedl tehdejší prezident Nelson Mandela. Ještě se před samotným závěrem dotkneme Nelsona Mandely. Vybavujeme si jeho úmrtí 5. prosince 2013, kdy Nelson Mandela zemřel ve věku 95 let. Vzpomínáme na úsměvnou epizodu tady v České republice u nás zachyceného rozhovoru pana Rusnoka, Jiřího Rusnoka s generálem Pickem, tuším ministrem obrany tehdejší vlády dočasné. Hele vole, zemřel Mandela. Tak jak je vnímána osoba Nelsona Mandely v jižní Africe? Jaký má, řekněme, veřejný kredit nebo morální kredit u jeho Afričanů? No, u černochů a u těch bílých komunistů, který byli jemu na blízku, že jo, který teda ho který mu pomohli jako ve všem. To byl Bůh, to je prostě Bůh. I když jim vysvětlí, že třeba věděl o všech praktikách, nebo že třeba se tady dokonce psalo, že on jako třeba nezavraždil, že jo, lidi, ale věděl o tom a dal pokyn, takže někdo jiný vykonal to, co on třeba řekl. Tadyhle kdysi tady bylo, to si taky můžou lidi vygooglovat, nějaký ty objekci byly normálně těma, kdysi umklo to ve Sizve, Mandelovcema, ty byly, že jo, normálně ty to vybombardovali a lidi tam, nebo těma, no, teď prostě hodili tam nějaký granáty a takže spousta lidí, že jo, zemřelo. A to o tom se mlčelo, takže kdyby jsme si to vzali popravdě, ta pravda není pro ty, takhle bych to řekla, pro ty černý, tím, když řekneš pravdu, tak prostě to není pravda, on byl Bůh. Dalo by se říct jako pro v dnešní době třeba Havel, že jo, Obama, co se proti ním, důkazy, který my jsme neviděli, nebo který oni všichni nám to jako zahalovali, že jsme do toho neviděli, tak to byli dobrý lidi, že jo, ale teď vyjde pravda najevo, ale lidi, který mají rozum, tak ten svůj názor změněj, řeknou, byli jsme hloupí, jsme tomu věřili, jenže ty černý ne, hele, to jako, takový ty normální třeba občas, ale to jsou většinou ty, který třeba ztratili práci nebo prostě se začnou mít hůř, než se měli kdysi, že jo. Kolik jich říká a většinou ze starší generace
generace černej, že se měli za těch bílejch líp, než se mají dneska. Jo. No jo, je to tak. Pár je tipný, jo. Pár černých, co jsem se s nima bavila, tak řekli, že se měli za těch bílejch líp, než se mají teď, že jo. Rasismus na druhou, skoro. A z tý Zimbabwe hodně jich říká, že by se vrátili domů, ale tam nic není, že jim to tam tak zničil ten Mugabe, že musí dělat, že jo, někde jinde. No tak naštěstí jsou v Jižní Africe, ale třeba když takhle bych to řekla, když bychom byli u těch lidí ze Zimbabwe. Ty černý žijou na úkor dalších černých, takže tady mezi tím vůbec ani bílí nefungují, ale třeba když potřebují nakoupit tady pro své rodiny třeba na Vánoce, tak jim nakoupěj mouku a já nevím to, co v Zimbabwe není, anebo je to hrozně drahý. Jo. A chtějí to poslat domů. Tak v podstatě, když to člověk na to kouká, tak třeba zaplatěj ještě jednou tolik. Jenom, že jim to někdo tam prostě nějaký ten taxík, co oni, ne taxík, ale oni mají určitý, že jo, vozy. I příbuznej, když jim to tam doveze, taky musí zaplatit za to. Ano. Nebo když třeba tady jim někdo umře, tak ho převážejí do Zimbabwe. Tak jim to stojí taky hrozný peníze. Takže jsou to černí, s tím nemá bílej co dělat, takže si nechá pěkně zaplatit hele za všecko. Takže tady vidíš jenom černej, bílej, ono je to na stejno. Poslední věc v rámci tohoto rozhovoru a vrátíme se k 18. červnu 2005 do luxusní černošické vily. My tady bavíme se o Černoších v Jižní Africe, ale tohle je černošická vila, nikoli černošská vila u nás. Černošické vily, odkud se podařilo přes přítomnost 10 policistů uprchnout Radovanu Krejčířovi. Po jeho pobytu na Seychelech a na Madagaskaru byl Radovan Krejčíř 21. dubna 2007 přesně v 18 hodin zadržen na johannesburském mezinárodním letišti. Kromě ovládnutí afrického podsvětí, Mark Liffman a další, se Radovan Krejčíř zná i se synem prezidenta Jacoba Zumy, Duduzanem. Sdíleli prý vášeň pro rychlé motorky, nevím, co je na tom pravdy. Ale ve finále 21. února 2016 byl Radovan Krejčíř v Jihoafrické republice odsouzen ke 35 letům vězení. A ty si bydlela snad nedaleko sídla Radovana Krejčíře, ve kterém bydlela i jeho žena Kateřina. Pověz nám o tom něco blíž. No to jsem se dověděla, až když ho zatkli, kde on vůbec byl. Takže já jsem o něm vůbec jako nevěděla. Byl asi dva, když se to řekne, třeba přes dva bloky. Já nevím, asi 10 minut, když bych šla pěšky, jak jsem tam 10 minut byl od nás. Dalo by se říct, že pět velkých bloků, jo, byl jako kde jsem já, teda, kde jsem šéf. A ty jsi tam měla dokonce i pracovat? Mám takový pocit, že jsi mi říkala, že jsi tam měla i pracovat u něj? Ne u něj, já jsem o něm moc nevěděla, to akorát, když začalo, že ho zavřeli, akorát vím, že jsem bejva, kdyby ta jedna paní nás dala dohromady s tou ženou Krejčíře, tak bych je znala třeba dřív, ale nějak už jsme to nestačili, že jo? Jo. Takže moc jsem s nima, takže jsem ve styku s nima nebyla, ale vím, že když ho zatýkali, tak tam přišla policie, šla ho zatknout a jak ta černá policie je chytrá, tak normálně vy místo u Krejčíře, tak teda zbourali nebo vymlátili gates u sousedů, jo, takže postačili úplně, zbořili tam gate a šli zatknout Krejčíře a on bydle vedle, no tak jak jsou chytrý, že jo. No tak někoho zatknout a v podstatě to zatýkat úplně na jiném místě. Jo. Ono u nás bylo taky 10 bílých policajtů v té jeho černošické vile a taky jim dokázal zdrhnout, jo, takže oni si v podstatě nemají co vyčítat, jo, myslím,
tou černošskou policií. No ale zbořit sousedovi, ale no, zbořit jasně, sousedovi celý entrance, no tak to je teda, no ale pak teda šli na to správné místo, ale ten syn nebo to vůbec jim nekladli odpor nebo jo, něco. No. Akorát ty se chovali, že jo, arogantně, protože si mysleli tak a teď jsme, že jo, superhero, no to nezatkli krejčíře, ale on tam, myslím, v té době ani nebyl. Já mám takový dojem, že tam ani nebyl. Ale že jo, dočteš se, párkrát už chtěl se pokusit utíct, že jo, z vězení. Ano, to jsem slyšel. On si zaplatil dokonce i letadlo, které ho mělo přepravit někam pryč z Jižní Afriky. On to měl velmi šikovně promyšlené. Teď dokonce chce domů, teď dokonce by i bral jít do České republiky, jo, protože tam by to pro něj bylo lepší než tady. No, a ze začátku, když byl ve vězení, tak prej sdílel, tak byl velký čomí, kamarád Oscara Pistoriuse, toho Blade Runners. Pistorius měl zabít... Ano, to jeho milenku, ne? Nebo? Kill friends to Reeve. No, on byl paraolympik. Ano, vím, on že jsi měl dohrát někde na toaletě, nebo co, ten incident, kdy on po ní střílel, po té jeho přítelky nebo milence. Dokonce s Pistoriusem krejčíř byl v posilovně, tam měli nějakou posilovnu, takže tam i společně teda posilovali. Posilovali, ano. Tak posilovali, doposilovali. A paní Kateřina, nic o ní nevíš v podstatě o jeho rodině, jestli se trvávají dál v Jižní Africe, nebo odjeli zpět do České republiky, nevíš? Já mám takový dojem, že už před loni, mám takový dojem, že už jsou pryč. Poslední otázka, Leni. Co by si skázala občanům České republiky z Jižní Afriky? Ty tam máš praktickou zkušenost s tím, jak to vypadá, když mají černoši nad vládu, když tří mají otěže moci v rukou. Tak co by si skázala občanům České republiky? Nebo co by si skázala nám? Nedejte se, nevěřte, v podstatě dejte se lidi dohromady. Nevěřte, že jeden, jak bych to řekla, takhle, máte třeba, máš to SPD a jiný tyhle organizace, které jsou proti tomu, co se tam děje, že jo, proti té invazi těch migrantů a proti té vládě, tyhle skupiny, prosím vás, dejte se dohromady, ať máte, pokud máte základní myšlenku, která by pomohla se osvobodit od Evropské unie a od všeho zla, co se teda na nás žene. Dejte se dohromady, abyste prorazili proti těm špatným, že jo, dalo by se říct. Nevěřte tomu, že ach, on jeden to udělá. Neudělá. Já už s tím mám zkušenosti tady, jak ta bílá vláda to poslední referendum, který tady měli, tak si to prohráli sami, protože byly organizace, které měly stejný základ myšlenky, že by to teda černý do ruky nevzali. Ale rozdrobili se na frakce. Rozdrobili se, lidi volili proti a nakonec kde skončili. Lidi, je to jedno, dejte se dohromady, ono to půjde. Proti těm, že jo, já přesně neznám, já akorát znám z Facebooku, že jo, ale vy to víte, dejte se dohromady, nedejte se oblbnout, spojte se, nedejte Sobotkovi anebo těmhle s těm vládním lidem, který dělají hlouposti. Seberte jim, pokud můžete, seberte jim vládu. Zeman, pokud může ještě něco udělat, ať to udělá teď, hned, nečekejte na volby, protože do těch voleb oni si s váma udělají, co chtějí a zablokujou vás tím způsobem, že už se z toho nikdo nedostane. Lidi, prosím vás, i kdybych mohla, hele, tak to tady zabalím a jdu. Další bych si chtěla říct, máte tam hodně chytrých lidí. Dejte ty chytrý lidi dohromady a ono to všecko půjde. Ještě máme naději, ale jestli to půjde tak, že se furt budeme, no jo, ono zítra, ještě zítra, nebude nikdy zítra. Já to tady od těch jihoafričanů vím. Vzpomínám si, že když bylo to referendum, tak si mě pozvali na
abych jim něco řekla, tak jsem jim řekla zkušenosti, že z komunismu. Lidi byli prostě úžasní, děkovali. No ale nakonec spousta lidí třeba change the minds, ty řekli dobře, tak budeme volit třeba ty, třeba budeme volit ty tu stranu, která ty černý nechce, a nakonec to prohráli, protože si nedovedli sednout dohromady. Si pamatuju, že mě říkali, že nějaký profesor dával dohromady konzervativní party a Eugene Terre Blanche, to byla to AWB, to byly ty jakoby right wings. Uh-huh. Ti si nemohli sednout, ty měli stejnou ideu, ale nemohli si sednout, nemohli se prostě dohodnout. A ten profesor říkal, že se je snažil dát dohromady a přesně řekl to, co já jsem mu říkala. Máte stejnou základní ideu, spojte se. Potom, když bude to vítězství, no tak si ty podrobnosti, to už se potom vyřeší, bude se to řešit líp, než když pak prohrajete. Což se stalo. Já jsem jim říkala i taky, najednou chtěli válku. Já jsem říkala, no jo, ale teď přeci ne každý má odvahu. Já bych tu flintu vzala, než by mě černý zastřelil, no tak bych zastřelila jeho, že jo. No, přeci se nenechám zastřelit. A tak jsem jim říkala, lidi, já jsem měla spojení s těma, třeba s těma right wings, tak jsem věděla, kde by měli nemocnice, kde by se postarali o ty svý rodiny, o děti, o ženy. Ale jiní lidi o tom nevěděli. Já jsem říkala, no tak učte lidi, když chceš něco udělat, uč je, aby teda se uměli bránit, že jo. No tak pak jsem se dověděla od jednoho generála, dalo by se říct, on mi říkal, no hele, tak si jako tomu našemu vůdci řekla něco, co sice mu nebylo vhod, protože jsi ženská, že jo, ale dal ti za pravdu a dneska už volal, že jo, pak za chvíli už nabízeli training, že jo, těm bílým lidem, uh-huh, jako za free, no tak ať jdou na nějaký ten tréninkovej tu farmu, že jo, a tam by dostali výcvik, že jo, takže... Lidi, prosím vás, pojďte se. V dnešním pořadu jsme se podívali do jižní Afriky, jaká tam panuje aktuální situace a atmosféra v rámci politické scény, korupce kolem jihoafrického černošského prezidenta Jacoba Zumy a zejména důsledně zamlčované téma, a to je perzekuce a genocida bělochů tlupami černošských gengů. Uvedli jsme tu oficiální statistiky, dokonce Lenka se s těmito tlupami afrických černochů měla možnost setkat tváří v tvář na vlastní kůži, ale ze všech třech napadení africkými černochy se jí podařilo vyváznout. A když to porovnáme s případy, které jsme tu citovali, může se k jejímu vyváznutí gratulovat dvojnásobně. Toto byla slova Lenky, která má vlastní zkušenost s tím, jak to funguje, když se nějaká základní idea, základní myšlenka rozdrolí na mnoho frakcí a ty se potom ucházejí jednotlivě o hlasy, což fakticky vyústí v neúspěch jakéhokoliv snažení, takže tato slova bychom si měli samozřejmě při těchto podzimních volbách v České republice zapamatovat. Lení, já tím moc děkuju, že jsi se nás udělala čas, že jsi nás seznámila s tím, jak to vypadá v jižní Africe, abychom věděli, čeho se máme případně vyvarovat s příchodem migrační krize, která v následujících letech bohužel vypadá to, že bude neustále zesilovat. Lení, díky moc. Já děkuju, že jsi mě dal příležitost a kdykoliv můžeme, kdykoliv budete a budeme moc probrat třeba víc do podrobností nějaký téma, jsem vám lidi k dispozici. A kdybych mohla přijet z domu, tak to udělám. Tak my ještě jednou moc děkujeme. A to by bylo vše. V dnešním pořadu jsme hovořili s Lenkou z jižní Afriky, která tu pracuje, která tu desítky let žije, která nám vyložila, jak to v jižní Africe vypadá. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se s vámi zároveň loučí z hovoru u Klábosnice ze Svobodného vysílače ze studia Tapin Rádio a přeji vám příjemný poslech dalších pořadů našeho rádia. Hezký večer.